Ahoj, děti. Jsme na straně nadepsané C2. Podíváme se do druhého cvičení. Společně zde přečteme zadání. Přečti a opiš. Výborně. Takže přečteme si společně tato slova, která samostatně opíšete. Na následující řádek, který je pod. Tak čteme slova cíla, ruce, cáka, celá noc. Přečetli jsme slova. Nyní, prosím, přerušte video tato slova opište, až to budete mít hotové, tak se vraťte a porovnáme řešení. Držím vám palce. Máte hotovo, tak pojďme na tu kontrolu. Tak. Slovo cíla postupně jste napsali. C, i l a Máte tady čárku? Výborně. Potom jste psali slovo ruce. Postupně. r u c e Dodržovali jste mezery. Nepřepisovali jste tady ty šedé. Dobře. Další slovo. Cáká. Postupně. C a, K, A. Tady i tady. Dlouhá A. Máte? Výborně. Dalším slovem je slovo celá. Postupně jste psali. C, E, L, A. Upozorním na čárku. No, někdo to tam dopisuje, nevadí, hlavně, že jsme na to přišli. Mezera, dodržená, fajn. Poslední slovo, noc. Postupně jste psali písmena n, o, c. Tak, máte, výborně, gratuluju. Vlastně vaše první samostatné opisování slov a dopadlo to dobře.